Dobrý den, jak se máte? Vítam vás na našej druhej hodine, je to hodina českého jazyka. Pamatujete si, že sme si četli v našej čítance na stránce 24 Kalužina. Tak, sednite si, poslechneme si ešte jednou článek Kalužina. Vi si ve sve čitance taky otevřete stránku 24 a pokusite se sledovat moje čtenje. Kalužina. Vrapčak Čimča dostal od tati k narozeninám nové boty. Pjekne červene a hlupate. Poskočil a vesele zacvrlikal. Natáhl boty na nožky a vyletěl na ulici. Poletoval, poskakoval a vykřikoval. To jsou boty, botičky, to je krása. V tom uviděl kaluž, velkou kaluž, černou a špinavou. To je kaluž, to je krása, zacvrlikal vesele a hups do kaluže. Dupl pravou nohou a vytriskl černý špinavý vodotrysk. Dupl levou nohou a jako by se loď potápjela v kaluži. Loď s černým špinavým kominem. Čimča dupl do kaluže ještě 100krát. A teď Čimča musí sedět o kapové rouře, za trest nikam nesmí, nové boty se suší na vrapčích kaminkách. Jsou černé, špinavé, jako kaluž. Čimča smutně sedí a mudruje. Kdyby nebylo tebe, ty zlá kalužino, nemusel bych teď bos dřepět doma. O článku sme si povídali a také sme se dívali na prezentaci a dnes se jdeme něco dál dívat o kaluži. Kdo do článku nepatří? A proč sem nepatří? Věřím, že jste hned viděli, že tu kočka nepatří. A proč ona sem nepatří? Spomínala se někde kočka ve článku? No prostě ne. Ale vrapci a kaluže ano. Kdo je vrapčí nepřítel? Je to ta kočka, protože ona si ráda chytne vrapčáka a sní si ho za snídani nebo za oběd a někdy i za večeři. A také i lovci jsou velký nepřítele, protože puškou střílej na ty naše ptáci a niče je. Vrapčáci krásně zpívaj, cvrlikaj a proto vůbec nevidím smysl zabíjet je. Co si myslíte, je vrapců více nebo méně než někdy? Vrapců je čím dál méně a méně, jak co je i zvířátek méně a méně, tak je i lidech míň. Příroda se mění, člověk dosti přírodu znečisťuje a proto naše zvířátka umírají. Pamatujete si, že jsme povídali o tom, že se vrapčákům a ptákům neměli bychom jim dávat chlebiček, protože ty kvasnice, ten kvás je nafoukne, jejich bříško je jako balon, a ty střeva jim puknou, znamená vrapčák zemře, jestli mu dáváme chlebiček. Co mají společného kočka a člověk? Společným je to, že jedni i drugi chytají ty vrapci. Vlastně kočka je jí a člověk na ně střílí. Co mají společného kočka a člověk ještě? Který je první písmenko ve slovičku kočka? K. A který je poslední písmeno v člověk? Je to K. Řeč kočka má na začátku K a má také K i v prostředku. A člověk má K na konci. I my máme s ním něco společného, řekla ta krásná druhá kočka. Dneska se naučíme psát
psaci písmeno K velké a malé. Možná někdo z vás si teď už bude moct napsat svoje jméno nebo příjmení. Podíváme se na video, jak se do řádku píše písmenko K. Piše se jako velké I, od zhora dolu, a dáme mu křídla, znamená dáme mu nožky. Malé K se píše jako L, ale když spustíš tu čárku dolu, tak i ne zaokroužiš, jako jsme to udělali u L, nežli spustiš rovně dolu a dáš bříško. Vidíme, jak se K spojuje z I. A ještě se podíváme, jak se velké K připojuje s I. I a K. Tak, podívali jsme se na video, jak se K píše, a teď pokuste se vi v praznim prostoru na vašem někde papiru napsat veliki K, a potom mali K. Pozorujte obrázek a pokuste se to udělat. Teď, když jste se ho pokusili udělat v praznim prostoru, otevřite svoji pisanku a napište K do řádku. Veliki K se píše v prvním a druhým řádku, od zhora dolu. Mali K se také píše v prvním a druhým řádku, jako když jsme psali L mali, ale vidíme, že máme čáru rovnou dolu a že mu uděláme bříško. Udělejte řádek velkého K a řádek malého K. Když jsme udělali řádek velkého K, řádek malého K, uděláme jedno velké písmenko K a jedno malé písmenko K. Vaše písmenka mě zašlete do Viberu. Napišeme si slovička Kaja, Kamil, Kiki, mák, oko, koule, louka, mouka. Pozor, gdje mam ja malé písmenko, máte mít i vi malé písmenko. Znamená mák, oko, koule, louka, mouka pišeme s malim písmenkem. Také mě to zašlete a vyfotíte. Za domáci úkol opišete do sešitu vjetu mama má mouku a olej, nema mléko, Kamil má nové kolo. Vždycky si video zastavte, když opisujete, aby to bylo správně opsané. Kdo má doma printer, může si vyprintat listek, který vám já zašlu na Viber. Kdo nema, nemusí to udělat. Jenom jak si opiše vjetu, poslouchejte kterou. Máme málo máku, nemám úkol a oko je jako koule. Tu první větu si ne opišeme, protože jsme se mi š ještě neučili. Tu máte zajímavou kočku, na který máte vyhledat psaci písmena K a obtáhnout je barvičkou. Znamená 11 písmenka K je na ti kočce. Kdo má doma printer, vyprintá si to. Kdo nema, nic se nestane. Kočku ne musi udělat. Tak, tješim se na vaše práce, a vjerujem, že je vaše K prekrasni.